Zvuky dobrý? Snad doufám, jo. Tak to vypadá, že jsme online. Pokyn z režie byl takový dost ležérní, ale pochopil jsem, že už vysíláme. Vítám vás u dalšího streamu a vítám tady Honzu Nováka z Fomeje. Dobrý den. Čau, Honzo. Čau. Nezapomeňte nám psát komentáře, respektive dotazy na cokoliv, co se týká Fomeje, světel a podobně. No a začneme z ostra, začneme tak jako ve všech ostatních streamech. Slavíme 20 let v Paláci Langhans. A ty jsi mi říkal, že jsi připravil. Co jsi nám dones 20 let starýho? No hele, zpovídal jsem kolegy, protože hádají, kolik mi před 20 lety bylo. No dobře, to se vaše tak akorát seznámili. Poradím ti 9. Takže jsem musel zpovídat kolegy a ptal jsem se, jako, jak to před těmi 20 lety vypadalo. Popravdě dneska jsem zažil velkou dávku historie a vyprávění od zvlášť odního ředitele, protože to je studnice historek a povídání právě o těch dobách. Aha. Takže jsem vyfasoval katalog. Mám tady z roku 2002 a z roku 2003. To, jdeme do toho. Katalog z roku 2003 je pro mě velmi zajímavý, protože tady je světlo, které se jmenuje SLS DL1000. Aha. A mimo jiné, v něm to bylo trvalé světlo, které mělo buď to 300, 650 nebo 1000 W. To bylo velmi zajímavé. A pak, když se koukneme takhle do toho studijového vybavení, tak tam byly takový světla zajímavé, teď to tady asi úplně najdu, jmenovaly se Black. Tady to je Black 320 a Black 640. A ty svítily černě. Ne, ty blejskaly a byly zajímavé v tom, že vlastně to byly plně profesionální světla té doby a minulý rok si pamatuju, že jsem do tohohle světla pánovi prodával poslední výbojku. Prosím tě. Po 20 letech. To je dobrý. Takže to už, je super. Už mu nesmí další prasknout. Už mu nesmí další prasknout, ale po 20 letech si myslím, že to je úctěhodná doba jako na výměnu světel teda, jo. To je slučný, nicméně jo. To mě pobavilo, když jsem to našel v tady tom 20 let starým jako katalogu. Jinak si myslím, že taky je ten katalog velmi zajímavý v tom, no, ten ceník, že se tady konal přerod a to z analogových fotoaparátů na digitální. Tady je třeba můj fanoušek, je tady digitální fotoaparát Ricoh EDC i700, což mělo dotykový displej. Mělo to v sobě to modem. To mělo dotykový displej, jo. Mělo to v sobě modem, aby si mohl ty fotky posílat. A ty jsi na tom dotykovém displeji mohl upravovat fotky. Mohl si je, tady to píše. No počkej, jak velký displej to byl? To tady Češi nepíšou a já jsem ten foťák nikdy nenašel. Kdyby ho našel, tak ho přivezu, protože mě se to hrozně líbí. Jo, stál 62 tisíc. Měl třikrát optický zoom, řekl bych, že tak 2 megapixely. A na tom displeji si mohl dělat výřez, změnu velikosti. 3,3 mega. Hezky, 3,3 mega. Tak to jsem mu křivdil teda. Jo, a 3,5 palce LCD displej. No tak to byl ale docela velký. Dneska no, přesně jsou, tak. Dneska jsou 3,2, že jo? No, jo a tako ta vychytávka, že se tam mohl dodávat text třeba do té fotky. Ty brděl, před 20 rokama? Ano. No tak to už dneska vlastně neexistuje, takovýhle foťáky. Jo? Víme, že před pár rokama vlastně Zeiss představil foťák, který se nakonec nezačal prodávat, který měl taky velký displej a byl tam integrovaný Lightroom. No, na to jsme se hrozně těšili, ale jako nebylo to. Já koukám, že teda tohle to bylo. A když jsme u toho, vůbec tak nevím. Jeden tady ten digitální foťáček jsem já přivez, Ricoh. Ale bohužel asi o něm budeš možná vidět víc než já, protože jak říkám, mě bylo 9 let. Každopádně vidím tady, že to má 2,5 palce LCDčko, normálně mini. To teda jako na tu dobu, to byly obří displeje tohleto, to není ani možný, člověče. Jo. 28 až 35, 135 objektiv, no to je něco. Jako má krásný krytej a je celokovovej, to se mi moc líbí. Takže jako tehdy, a to odevírání té krytky. Tehdy prostě si dávali záležet na té práci. Líbí se mi to. To teda jo. Člověče, kdybych do toho sem na baterky, tak to rozchodím a chodím s tím. Jo, to věřím. Tak to je 5 mega, až tam bude asi o něco novější. To bude třeba 2004. Něco takového, ale
To teda jsem vlastně překvapený, protože my jsme tady Rikyho nějak jako aspoň v té době jsme jako moc neměli v nabídce. Mm-hmm. A ten vůbec neznám, ale klobouk dolů. Velký displej, kovovej, čověče, to je něco. A pak tady mám fotoaparát Fomei PQ8 na film. Jo, takže to je, mimochodem mám ještě v ateliéru fotoaparát Fomei BF3, který je velmi podobnej. BF se to jmenovalo kvůli tomu, že to byl Big Finder, mělo to velký hledáček. Mm-hmm. A do dneška s tím fotíme třeba na akcích, že si do toho má nabijeme film a nafotíme si třeba nějakou naší akci. No tak ono už by to nefungovalo, že jo? Taky jako samozřejmě blesk vestavěný, jo, takhle krásně krytý objektiv. Klasika, zendám film, jaký chci, automaticky mi to přečte kód toho filmu. DX kód, jasně. Jo, a co se mi na tom hrozně líbí, já těch fotojáků moc neznám, jo. Já fotím jako na analog, na film, ale nevystřídal jsem jich tolik, abych to nějak jako... Tak tvojí doménou jsou světla, že jo, to je... Ale hrozně se mi líbí tady ten přítačný systém na ten film. No, protože to vlastně bylo automatický, že jo, tam vlastně si jenom založil film, ani si to nemusel někde zaháknout. Mm-hmm. Ono to samo chytlo ten zoubek a pak už to jako navíjel. Takže to jsou jako 20letý takový věci, musím co jsem říct, posehnal. Že to teda, to jsem nečekal, jo, protože když jsme se bavili, že jo, tak ty říkala, že vlastně vůbec netušíš, jestli se ti podaří něco sehnat. No, přesně tak. Tak to ti moc děkuju, to je velký úspěch. Málem jsem přivez to světlo, ten black. To 20letý, ten 20letý blesk, měl jsem ho v ruce, ale nakonec se mi nevešel, nemohl bych přivést tolik novinek, takže jsem ho tam nechal a říkal jsem si, že si to když tak lidi najdou. Tyjo, to je pecka. Ale co mě ještě zaujalo, to je část velké historie, takový věci. Brašničky Fomei. Brašničky Fomei, ježiš, ty jo. Si pamatuju. Dokonce i já, my jsme jí měli jednu doma, ani jsem netušil, že v té firmě jednou budu pracovat, jo. Ale co mě zaujalo, množství příslušenství, které se prodávalo, jo, tady třeba ty blesky a tak, ale třeba ty to nenajdu. Filtry, které ti dělají hvězdičkový efekty, star nebo filtry. No, star filtry a takové věci. Jako, když tady mě takový blbostí, jo. Promítačky na diáky. Ano, ano. Ty brďo. Hezky. Dokonce ten dokonce i dataprojektor. Tady tu F2000 jsem ti taky mohl přivést, ale už jsem nenašel, kam jsem tu krabici dal. Mám ji jednu ještě někde uloženou. Jo. Tyjo, to je... Dokonce, nevím, co je ještě jedna zajímavost, no. Tak hodně rámečků jsme koukám prodávali, ale když se dostaneme k fotopozadí... Tam byly materiály, tam byly Ilfordy, filmy. Tak, ale dostaneme se k fotopozadí a prodávali jsme masky třeba na softboxy, jo, to bylo velmi zajímavé, že jsi na čtvrtém softboxu udělal stripovou masku. Mm-hmm. Tak, ale tady jsme u fotopozadí. A já jsem koukal, že se tady prodávaly třeba duhový fotopozadí, různý další. A tady dokonce byly někde ručně malovaný. Ručně malovaný, to je bavlněný polyester. A ručně malované pozadí si mohl koupit, dělalo se to fakt ručně. A ručně malovaný pozadí si mohl koupit třeba za 12 318 korun. A prodávalo se to a bylo to super, protože to dělalo na nějaký kvalitní jako látky. A ty brďo. Fakt se to dělalo jako ručně. No. Tak to je síla. To vůbec nevím, že to existovalo, ty ručně malovaný pozadí. Takže to je taková krásná historie, kterou jsem dneska prošel, samozřejmě z vyprávění, protože no, jasně. Já jediný, co si pamatuju, takže táta měl takovou velkou kameru, myslím, že to byl Panasonic, do toho se dávaly mini DV kazety. Ano. Když se natočilo video, dávalo se to do toho velkého zásobníku, do velké kazety, strkali jsme to do videopřehrávače a pouštěli. No a tady vlastně takhle krásně směli to studio. Systémy na stahování pozadí, ty vlastně, tady to nemáme. Máme ty to se nezměnili jinde, to je stejný. Celou historii, to je stejný. No. A vlastně i ten design těch světel, jak to koukám, tak je v podstatě dost podobný tomu, tak jak to máme tady, že jo. Aspoň ten trošku jako... Trošku se změnil. No, jako změnil, ale jako, že to není, není to... Ta logika těch světel zůstává vlastně stejná, mění se technologie samozřejmě a mění se lehce ten design. Ale vlastně skládalo se to tehdy ze světla SLSDL 1000, což bylo to 1000W světlo trvalý s pilotní žárovkou, no, respektive s tou
s tou hloubinkou a pak tedy blesky 640 ml, 320 ml a 160 ml. Mm-hmm. Jo, to bylo 160, 320 a 640 sekund. A dokonce, když jsem v roce 2016 nechal dělat pasovou fotografii, tak mě pán fotil v Rychnově nad Kněžnou s předchůdcem tohohle světla. No. Hele, a ty teda, nechci tě nachytat, ale dneska v trvalým světlům dominují LEDky. Mm-hmm. V jakém roce vy jste začali dělat LEDky? Máš představu? To jsi mě nachytal. Dělo ten přirod... To jsem nechtěl. Ne, ten přirod se dělal za mě. A já bych řekl ale, že možná už začíná přednout, spíš přemýšlím, kterou fázi mám brát přirod na LEDky. Mm-hmm. Já bych řekl, že tak 2015 už to jelo naplno a řekl bych, že to byl přirod, možná, ale určitě byli, měli jsme LED světla už 2014, 2012, jo. Mm-hmm. Ale řekl bych, že ten největší, kdy už to začínalo být opravdu mainstreamový, asi tedy ty léta, no. Ale zase já jsem nastoupil 2015, takže no, zase teďkon odhaduju zase z katalogů, do kterých jsem koukal, jako jasně, co bylo přede mnou. To ti řeknu, že je vlastně o něco, vlastně o dost delší doba, než já bych si myslel, jo. Já jsem si totiž jako říkal, že máme 2022, tak jsem říkal tak jako 19, 18, jo, tam to no, tak to jako byl ten začínám, největší boom. Začínám vnímat právě. To byl ten největší boom, ale pamatuju si, že před těma hledkama deskovejma, co máme teď vlastně, tak byly ještě jedny, ty se jmenovaly LED Wi-Fi 100D, ty jsme prodávali tak 2-3 roky. Před nima byly takový kovový a s těma jsem tady byl snad i poprvé na fotoškodě, ale nechci ti kecat. Mm. A určitě byly takový maličkatý, vypadalo to vlastně jako tahle ta novinka, bylo to menší, samozřejmě takový ošklivější ještě, protože to bylo začátku takový kulatý, víš, ten design byl ještě. A to si pamatuju, že jsem tady byl tak 2016, 2017 s takovýma světilkama právě na foťák. Mm-hmm. No, ale spíš jde o to, kdy to vešlo hodně do povědomí. No. Může přijít s novinkou, ale jde o to, kdy se chytne. Kdy se to chytne, přesně tak. No hele, asi to úplně neodkládej, protože máme jako vyčerpanou historii zase. Tak historii nemá... takhle odložíme stranou. No, to fumetr jako necháme vpředu, to nemá smysl, to necháme, to jo. Ale jako nemá smysl, aby jsme se tady brouzdali v katalozích, i když jako věřím tomu, že by to bylo moc zajímavý. Ale... ty máš novinky a tak. Ty mě zajímají. Novinka je třeba tohleto, to je LED 23D. Hrozně se mi na tom světilku líbí, že už v základu má vlastně závit na stojan, ale zároveň to jsou sáňky a je to kovový ta patice. Aha. Jo. Tak je to 23W světlo. V základu... 23W LEDka, to je docela dost. To je dost, to je hodně. A rozsvítíš to? Rozsvítím to. Doufám, že jsem se nabil baterku, že jsem nevzal špatný. Takže to tam vložím a už to svítí. Tak a vlastně můžu tam měnit barevnou teplotu. Jo, no to je jako na té kameře, to bude úplně super vidět. No. Já svítím teď na 3%, aby to nebylo přepálené. Jasně. Ale mohlo by být, já to ještě snížím. Tak, dám tam 1% a možná budem vidět... Svítí klidně tady na ten foťák. Změnu barevné teploty. Jestli to, no, to tam asi nebude úplně vidět. Ale jako je vidět, jak, když to tady kontroluju, jo, tak to je úplně oranžový, jasně. Tak. A v podstatě je to úplně jednoduchý světilko, kdy tady mám napájení síťový, to je součástí balení. Aha. Mám tady ovládání kelvinů, barevné teploty a mám tady ovládání výkonu. Intenzity. Kdy to maximum... Ale nám tady trošku stahuje světla, aby to bylo líp vidět. Kdy to maximum je jako fakt silný. To je docela ostrý, člověče. Je to hodně ostrý, no. Ty jo. A hlavně je výhoda, že tady ty baterky NPF má skoro každý doma v dnešní době, protože se to používá vlastně do 90% nějakých malých ledek. Řekněme skoro každý, kdo používá ledky. Já se o to doma nemám. Ale používalo se to právě i do různých náhledových monitorů. Tak to jsou původně, tuším, soňácký kamerový baterky. Ano, jo? Ano. Jo, a chytlo se to takhle způsobem, že ten balonec se vlastně používá celkově pořád. Mm-hmm. Jo, a krom tohohle, tak existuje i větší brážka. A zapomněl jsem ještě jednu věc, že k tomu je trojnožka. Ještě jako z základu. Součástí balení? Součástí balení. Takže je to právě ideální pro ty streamery nebo youtubery, kteří se to takhle položí před sebe na ten stůl, mají tam tu, nebo se to dají na foťák, to už je na nich, a vlastně můžou rovnou povídat.
Na foťáku mně se to umístění hrozně líbí, protože to nemá ten efekt toho vystaveného blesku, ale pokud na mě tady míří foťák, jde to lehce, tak to jde lehce z vrchu, takže to je vlastně... A přitom je to vlastně poměrně velká plocha právě na tu vzdálenost, já nevím, 3/4 metru, jak máš dlouhou ruku, že jo? No, to je takže pěkný, to je člověče. Takový svícení zepředu zhora, takový butterfly vlastně, a dělá to krásný efekt právě pro ty... Myslím si, že úplně ideální je ten streamer, youtuber, který prostě sedí takhle u stolu jako my a měl by takhle na foťáku před sebou to světilko. Ale samozřejmě na cestování a při svícení mně se líbí ten stojánek takhle sklapnout, držet to za něj. Jasně, v jedný ruce mám foťák a druhou rukou to mě právě napadlo, že to může být docela super na takovýhle jako při svícení portrétu, že? Že to, když dáš vlastně, dejme tomu, fakt toho 3/4 metru od obličeje, tak to světlo je poměrně dost měkký. Tak. A zároveň máme vlastně větší obrážku, toho jsem teďka nebral, protože je na jiný akci, ale to je vlastně větší plocha a má dvojnásobný výkon, je na 2 mAh baterie. Takže to jsou dva takové přírůstky momentálně. No, jak se to pohybuje cenově? Tak, to jsi mě teď dostal, protože uváděty budu zítra na web. Jako to jsou fakt úplně horký novinky. Tak, úplně představení horký. V přímém přenosu, přátelé. Jo, takže zítra budu uvádět a teď hlavě cenu nemám a nechci tady nějak jo, v pohodě. Dávat bludy, ale vím, že cenově by měly vycházet velmi pěkně. No. A další novinka, necháme si nejlepší nakonec, anebo začneme tím nejlepším? Necháme si nejlepší nakonec. Tak jo, tak další novinka, kterou mám já hrozně rád a fakt jako strašně rád. Bubínek. Přesně, bubínek. To je tohleto světilko. Je to LED 80B. Není to jediná novinka. My jsme teďka nově představili celou řadu LED světel s bajonetem. Tady je vlastně bajonet Bowens. Mají krásný... Takže klasické uchycení. Tak, tak. Na reflektory, softboxy, všechno. Tady vepředu to má uchycení na deštník vlastně. Má to velmi pevný kloub. A hlavně, když to potěžkáš, je to hrozně lehoučký. To je jako včetně baterky? Ne, nějaký? To není baterový, to, jo, je, to, je, to je nasytivý napájení. No, ale to teda je fakt, kolik to má? 300 kila? Já bych řekl, že nějakých 300-400 gramů. Úplně fakt jako takhle málo? A přitom je to ale kovový. Aha. Jo, takže to něco vydrží, má to pěkný design. Je to 80W LEDka, která svítí jednobarevnou teplotou 5600 Kelvina. A teďka, proč to říkám jako výhodu? Protože se tam ten výkon nedělí do dvoubarevných teplot. Ale fakt všechny ten výkon, všech těch 80 W svítí naplno v tom denním světle, v té barevné teplotě. A je to opravdu lehoučký, krásný, já s tím hrozně rád pracuju, protože s tím usvítím krásně od portrétu po celou postavu v ateliéru, kde mám kontrolované světlo a výborně se s tím pracuje. Ale my jsme uvedli celou řadu těch ledek, takže teďkon máme vlastně 80, 100, 150, 200 a 300 úplně zbrusonovou řadu těch ledek s jednou barevnou teplotou. Liší se nějak velikostí? Velmi. Dejme tomu, že ta 80 a 100 jsou plus minus stejně velký, 150 už je asi takhle dlouhá, 200 ta je zajímavá v tom, že má nádherný design. Je celokovová, je dlouhá a štíhlá. A 300 to už je zhruba takhle dlouhý mazlík, taky celokovový, ale to už je světlo spíš do studia, jakože tam už až tak neřešíme, kolik váží, ale spíš ten výkon je tam ten to gro. Viděl jsem, že to je velmi dobře odvětraný. Nahoře jsem viděl větráček, takže to má aktivní chlazení. Ano, ano. Jak je to použitelný na video? Je to velmi použitelný na video, ale vždycky tady je to zavádějící, protože záleží na tom, jak ten člověk umí s mikrofonem. Jo, protože je to slyšet. Je to slyšet, ale pokud já si stáhnu výkon mikrofonu a vytáhnu to pak v gainu v počítači, tak ten mikrofon vlastně nebere, jsem schopný to potlačit už na vstupu, že chci, aby to snímalo hlas, ale nechci, aby to snímalo šum tamhle z okna. To znamená, pokud ten člověk, který s tím pracuje, rozumí těmhle věcem, tak nemá šanci, aby se mu tam tady to dostalo. Pokud nejsme tak vlastně obratní se zvukem, tak myslím si, že tenhle tak vadit nebude, ale ty silnější už by tam mohly být slyšet. Hele, a co frekvence toho blikání do videa?
To vůbec neřešíme, to není. Jo. Zatím jsem to testoval. Zatím tohle to ještě není otestovaný na vysokorychlostní kameře v těch 10 000 snímků za sekundu. Mám to vyzkoušený jenom na kamerách běžných, které se používají a blikání se nedočkáš, takže to je úplně v pohodě. Já bych řekl, že to už je takový standard, jak u malých, tak u velkých světel u nás, že neblikají ve videu. Že to, tomu jsme se vyvarovali už před lety a snažíme se to držet. No, to děláte dobře. Tak je fakt, že právě ono dneska takový to hybridní pojetí, kdy fotograf nejenom fotí, ale zároveň natáčí si třeba vlog nebo prostě nějaký videosekvence, tak to je stále častější, že jo? Takže tak. Proto se na to ptám, jak se to dá kombinovat. Velmi zajímavý je to, že to má každý z těch světel, tak má přepravní balení, takovou tašku plostrovanou. A mně se třeba hrozně líbí i reflektor, který je v balení, protože má takovýhle zrcadlový povrch. A co jsem měřil spektrometrem vlastně to světlo, tak mi zpětinásobil výkon na metr. Jo, z nějakých 11 000 luxů na nějakých 56 000. To znamená, že jako velmi dobře směruje. Ano, ano, ano. Jo, že všechno světlo, které by unikalo do stran, tak to pošle dopředu. A to bylo moc pěkný. Plus je k tomu takový difuzní návlek, který mi světlo sice nezměkčí úplně tak. Ten tak tam, tam jde o vzdálenost, jo. Ale spíš jde o to, že mi odstraní artefakty. Jo, že když svítím jenom s tím reflektorem, jasně, tak na stěně za modelkou vidím ten ostrý řez toho odrazu. Tohle to mi jakoby jako homogenizuje. Homogenizuje, ano. No, to je pěkný. Častá otázka. Malinkatý, lehoučký, to se mi líbí. Častá otázka ohledně těch světel je, jestli jsou na baterku. Není na baterku, v základu je síťový napájení, ale já třeba hrozně rád používám bateriový generátory k tomu, EcoFlow, hlavně River, s tím, že do jedné ruky hodím generátor, do druhé ruky tohle někam vyrazím a můžu svítit, fotit. No, tak my už jsme to v nějakým videu vlastně, a to už je loni předloni, tak právě jako s nějakým tím přenosným generátorem od EcoFlow, tak jsme honili dvě světla, kameru, ještě něco. Jo, prostě celý tak. Studio jelo z jednoho zdroje přenosného. Přesně, tak to je super. To vím, že funguje velmi dobře. Pak je tady drobná změna. Máme tady Fomy LED Mini RGB 12. Velmi oblíbený světlo. To známe. To známe, ale ne takhle. Je updateovaný, takže lehonce větší. To jsem chtěl říct, že mi připadá, že trošku vyrostlo. Tady už není zapuštěné ovládání, ale zadní strana toho zapuštění je odkrytá, aby jsme se pohodlně dostali na všechny ovládací prvky. Tím, že je lehounce větší, tak baterie z 3000 mAh stoupá na 3800 mAh, to znamená, máme větší výdrž a máme i větší možnost ovládání, protože ačkoliv jsem ho teď dovez vybitý, což nevadí, tak důležitý je, že už se dá ovládat aplikací. Aha. DesaLight Plus, takže to už můžu napojit na aplikaci. Původní verze tohohle světla to neměla, protože byla úplně první mezi RGB světlama, ale tahle už to má, takže je to starý dobrý světilko, který známe, má větší výdrž a má vlastně možnost ovládání přes tu aplikaci. A to původní bylo pokud i magnetický? To tak je, tohle je pořád, magnetický. Ale nemám tady teďka nic magnetického, kam bych to mohl. To nevadí, to stočí, to si můžeme věřit, ne? Věřte mi, nemůžete věřit. No, to je dobrý. Takže takhle. Jako to ovládání z té aplikace si myslím, že je hodně praktický, že jo? Když to máš někde položený a potřebuješ změnit barvu nebo já nevím, intenzitu, cokoliv, nemusíš hodit k tomu světlu. No, ono to nemusí mít někde položený, ale zase velmi častý použití tohohle světla je, že máme vlastně kombinaci, je to vlastně uniklám, takhle svorka na stůl, takhle z toho je ohebný krk, na tom je to světlo. Tady je ten youtuber třeba u toho počítače, takhle na ně svítí to světlo. A když chce něco změnit, tak by musel zase ohnout ten krk, no, něco nastavovat. Jo, ale takhle jenom vlastně na telefonu pokliká a má to vyřešený. A druhá věc, to se týká třeba focení, tak když budu fotit modelku někde na pokoji, a tak tady ty světla si třeba často používají, že se hodí někam do poličky, podsvítí se polička nebo knížka nebo něco a nechce tam pořád chodit a přenastavovat to menší výkon, vyšší výkon, teplejší světlo, jo, a takovýhle věci. Takže
častá otázka je, proč takovýhle světlo, který má vlastně běžně po ruce, má mít bezdrátový ovládání, ale ono je to praktický. No, no tomu já rozumím, jako to bych se ani nezeptal, proč. Jo. To mně tak jako přijde, že to je úplně jasný. Valení předpokládám zase budou ta voština. Tak, ale co je změna, tak je tady ta taška. Mm-hmm. Protože původně byla taková neoprénová menší taštička. No. Tady už je taštička, do které se vejde opravdu voštinový filtr, difuzní filtr. Tak, a to se tam zavřu. Tady máme celkem praktický kloub, který má dvakrát závit klasický a tady má samice dva závity. Mm-hmm. To znamená, že to může dát normálně na, já nevím, destičku, na stativ normálně. Tak. A když to hodně roztáhnu, tak si tam třeba můžu takhle jeden ten klubík nechat. Sem tady místo toho prvního klubíku to můžu dát třeba nějakou poličku, sevřít. Jasně. Jo, že to funguje i jako svorka. Aha. Prostě těch možností a variant je opravdu mnoho, jak to člověk zkombinuje. Samozřejmě úplně základní varianta je to dělaný na klec k foťáku, kde mám kolem foťáku klec, tam mám hodně těch závitů, tak jeden dám do té klece a druhej do toho světla a můžu si to různě naklápět. Ale to využití je opravdu jako všelijaký a jeho hodně. Pak tady máme vlastně dosáněk fotoaparátu. To je klasika. A nabíjecí kabel, nabíjí to přes USB-C. Jsem se chtěl zeptat, USB-Cčko, no tak to je paráda. To je paráda, protože to nabíjí fakt rychle a podporuje to tu technologii Quick Charge 3.0, což znamená, že do nějakých 70-80% se to nabije fakt jako během minut a až pak zbytek to... Já tady mám powerbanky. Jestli chceš to nabít, ukázat klidně. Třeba se to nabije během streamu. Můžeme, no. Rado. V batohu mám modrou taštičku a tam je spousta takových drátů a nabíječek a je tam taky powerbanka. Tak mám ji prosím tě dej. Protože Rado není jenom kameraman a režisér, ale je asistentka. Takový to veliký. Ano. Kabel máme? Děkujeme. Děkujeme. Tak, mezi tím můžeme dát teda nabít světlo. No, tak já to nějak tady... Samozřejmě většina lidí nad tím světílkem přemýšlí jako nad RGB světlem, ale není to jenom RGB světlo, umí svítit i běžnýma barvnýma teplotama. Tak, dá se tam volit to mělo by tohleto do fialovýho, nebo asi do fialovýho, hej? Asi do fialovýho. A co to určitě udělá? Tady to píchnem. Tak, rozsvítilo se. Krása, tak. Necháme běžet. Skvělý. No a to jsme udělali jako velkou radost, jo, protože my s klukama tyhle ty světla dost často používáme, když jsme někde venku. A já už jako kolikrát jsem si říkal, že to je jako dost praktický. Právě, že i jako na focení, potřebuji přesně, jak ty jsi říkal, někde něco barevně vysvítit. Nebo jenom jako dosvítit. Tohle to se mi líbí ještě víc, než to původní teda. Tak a mám tady poslední novinku. Mhm. Kterou jsem přines. To je takovýhle světlo, je to LEDka, je to zase LED světlo s bajonetem, ale změna je taková, že je RGB. A krom toho máme LED světlo s bajonetem, který... No, jsem právě koukal, jestli tam dá dát baterka. Dá se tam dát 2 MPF baterie, který tady mám. Mm-hmm. Síťový adaptér je. Síťové napájení je v balení, ale můžu právě si dokoupit nebo využít ty, které mám, takhle 2 MPF baterie. Zapnu to na DC a buď to můžu měnit kelviny. Jasně. Nebo si změním režim na HSI a můžu si tedy měnit H, saturaci, hue jako výběr barvy, saturaci jako saturace barvy a nebo tady mám ještě efekty. Jo, můžu tady vlastně mít. Podobně jako je tady u té 12. Přesně tak. Mám jich tady 12 těch efektů. Tak, anebo můžu klasicky používat svícení, jako klasické bílé svícení a měnit kelviny. Když nasadím takhle ten reflektor, jestli se trefím, chlapa trefit se do díry. Tak, dobrý.
Jo, tak teď právě na stole, i na videu to vidím, je vidět, že dělá ty kresby takhle různě, ten reflektor, to je úplně normální u každého reflektoru. Když tam nasadíš, jestli se ti to povede, no, ať to podržím nahoře. Ne, díky. Já tak. Jsem asi tak úplně zručnej, ale jo, vypadá to, že jsme se trefili. Tak. Tak právě to je ta homogenost, že teď ty kresby zmizely a už tady na tom stole. No tady je dobrý, že vlastně i když budeš z nějaký jako relativně krátký vzdálenosti, tak to dělá fakt jako to světlo měkký, že jo? Tak. Byť ta plocha je relativně malá, tak A můžu si právě svítit i takhle. Jo, a měli jsme to na 1% celou dobu, tak může mít... No, tady v tom videu to už je úplně přepálený, to je vidět. No, teď jsme na 50, tak já to se stlumím. Jo, tak jo, to je zase tam, dám 1%, ať je to když na videu. Když tam dáš 1%, posvítíš na mě, čekaj, jak to bude vidět ve videu. Máme chvilku zpoždění. Hodně... Budu dost přešvihlej, no, asi. Přešvihlej asi ne, ale je to vidět. Jo, je to můžu vidět, ještě přidat. Lehce, to tady třeba na 12%. Jo, a za chvíli to bude vidět. Ty jo, na 12% takovýho světla. Tak to je slušný. Takže tohle to je skvělá novinka, taky zítra bude uvedena. A je to jenom v té 80, nebo zatím je to taky... Zatím je to jenom v 80. No. Ještě jsem zapomněl, že skvělá varianta je, že tady ten držák, ten kloub, je i zároveň příjemně, že se dá chytit rukou. Koukal jsem na to. A mám tady i držák na deštník. Bayonet Bowens, to znamená přes všechny možný modifikátory se to dá použít. Ano. Úplně stejně. To je moc pěkný. Cenu taky nevíme. No, to je moje chyba, to jsem si špatně připravil. Nic se neděje, to je úplně v pohodě. Ty brďo, to je dobrý. No, takže si představ, že chceš někam vyrazit, takhle si chceš přisvítit, jenom tam hodit dvě MPFka, netaháš si žádným remontem, žádným bateriovým generátorem. Jasně, a můžeš jasně, si třeba fotit modelku, já nevím, někde pod mostem bez stínu, kde na ní svítí sluníčko ze předu a můžeš ji krásně orámovat nějakým barevným světlem, nebo si můžeš přímo vyhrát s nějakým softboxem a svítit fotky, jak chceš. To je pěkný. No hele, novinky, samý trvalý světla, ledkový, co nějaký záblesky? Záblesky jsem teďkon vlastně věnoval Filipovi Bartákovi na workshop. Nicméně, není to až tak novinka, už ho chvíli máme. TX120, bateriový záblesk, malý, velmi příjemný. Velký jak ta 80? Menší, ještě menší. Spíš velký jak ta powerbanka, tak dvě ty powerbanky, to je. Jo, až takhle malý. Ale teďka vlastně jako novinku chystáme 240, která je úplně stejná, jenom je trošku delší a ta bude na nový rok. Jo, po novém roce tak bude a ta je úplně boží, protože se 120, tak je to vlastně, abych to představil, tak je to záblesk, velmi maličkej, má vlastně baterii přímo designové, která zapadne do toho blesku. Na plný výkon nablízkáš na tu baterii něco kolem 900 záblesků, 1000 záblesků, což je velmi příjemný. No to těch 120 watt sekund není jako dospělý blesk, který má třeba 500 watt sekund, jasně, ale usvítíš tím většinou věcí, protože ty dospělý blesky vlastně většinou nepoužíváš na plný výkon, většinou je používáš třeba na polovinu, na třetinu, většinou to tak je. Ale velmi výhodný je, že vlastně přesně jsem přišel na to, jak to pojmenovat. Je to velký jako objektiv, protože to přesně strkám do kapsičky na objektiv. Takže je to vlastně přesně jako když si vemeš objektiv navíc, tak máš prostě blesk 120 watt sekundovej a můžeš s ním chodit po venku. A ta 240 je další zhruba o nějakých 5 až 8 cm a taky vlastně stržíš to do kapsičky na objektiv a máš 240 watt sekund blesk, který můžeš používat. To není špatný, no. Hele, a tak ty jsi říkal, že jsou menší průměrově, to znamená, tam asi nebude Bayonet Bowens. Není. Na to budou nějaký jiný modifikátory. A hlavně pořád je potřeba si uvědomit, že to je v základě myšleno jako buď to doplňkový blesk, nebo cestovní blesk. A
možná bych to pojmenoval jako Dessler blesk, jakoby berme to tak, že tenhle ten blesk není připravený, ani ten Dessler, co se dává do sáněk, není připravený na 90 softbox, protože nemá takový úhel vysvícení, aby vlastně aby to vykryl. To znamená, je k tomu možnost překoupit 60 softbox, který je přímo na ten bayonet, anebo už a základu, tak, jako na portréty třeba ty 60 se docela využívají. Jo? Já je využívám velmi často, protože já je využívám i na celý postavené akty, protože to už je na stolu člověka, ale já mám rád, když tam ty stíny jsou a když jsou výrazný. To jsem právě chtěl říct, že pokud s tím nemáte až tak úplný zkušenosti, tak ta 60, 90, bavíme se o hraně v centimetrech. Jo? To znamená, to 60 na 60, jo? 90 je 90 na 90. A u těch nebo u jakéhokoliv světla platí to, že čím jsem vzdálenější od toho objektu, tak tím ostřejší světlo to dává. Že? My tady máme nějaký, co to bude, nějakých, to je více jak 60, ne? Tohleta, já bych řekl, že to bude nějakých 60, asi tak. 60, no, a máme to ode mě metr 20, metr 30, dejme tomu. Tamhle máme druhý světlo a to světlo je poměrně měkký, takže kdyby jsme byli blíž, tak jsme úplně měkoučký, naopak kdyby jsme to dali dál, tak samozřejmě ty stíny se budou zostřovat. No na nás tady vlastně svítí LED roly, což sice není novinka, ale pořád jsou to přelomový světla, který mám hrozně rád, protože to jsou prostě LEDky všitý v látce. A můžeš to srolovat a jít s tím pryč. No, ale my nad ním mám, teda před ním mám, že my tyhle ty světla používáme běžně, ale nemáme tam tyhle ty změkčovače, který tu tkaninu, která je vlastně před tím světlem. To je něco novýho, ne? Nebo relativně? Není, to je přímo k těm RGBčkám. U 62, který asi používáte, tak původně nebyly u těch prvních verzí, pak tam byl, že tam nebyl tam ten rám, ale jenom vlastně takový softbox, že dvě tyče takhle spříčil o rohy. To máme, ano. A tam byla ta látka. A dá se to srolovat, tak. Zbalit úplně do malýho. Takže to byla další varianta a teď už jsou takovéhle softboxy, ale popravdě tím toho moc nezměníš, protože... Tam jde spíš asi o to, aspoň tak, jak já to beru, že to rozbije strukturu těch jednotlivých světílek. Přesně, jo? tak. Jinak světlo to nezměkčí, ono naopak, které ty LEDkové světla mají sice nevýhodu, že na ně nenasadíš softbox, nezměníš tvar, nezměníš velikost, ale mají tu výhodu, že když mají 100 W, tak těch 100 W svítí rovnoměrně po celé ploše. Jo, a vlastně, když máš třeba takhle těch 60x55 nebo kolik to je centimetrů plochy, kde ti rovnoměrně svítí ty ledky, tak máš opravdu rovnoměrný a měkký světlo už jenom z principu té plochy. A ta látka je tam opravdu hlavně proto, aby to třeba tolik nepálilo do očí. To je první varianta. A druhá varianta, kdybych měl něco lesklýho, kde by se ty ledky mohly odrážet, jednotlivý, ta struktura, tak proto. To vy určitě znáte, pokud koukáte na naše videorecenze, že když máme detail, já nevím, záběr v objektivu, že jo, tak v té přední čočce jsou vidět ty jednotlivý světílka, protože tohleto nemáme. Tak. No, to je pěkný. A tyhle už jsou teda RGBčkový, jsi říkal? Tyhle jsou RGBčkový, ano. Jo, takže teďkon ty máte nastavený na trvalou teplotu, na barevnou teplotu klasického vlastně bílého světla, takže můžeme přebarvit do žlutá, nebo do modrá, do teplý, nebo do studený, a nebo můžeme přepnout právě na RGB režim a tam si nastavovat vyloženě barvy, které chcem. To by možná nám to ukázat. Změní tak. Jo. A ty jsem úplně vypnul. To nevadí. A teď zase. Už tady na mě svítí už zelená. Jak na diskošce. Přesně tak. Plus tam jsou teda ještě nějaký ty efekty. Klasicky. Víš, to jsem vůbec nevěděl, že to takhle. Svíčka. No, teď trošku zasíná. Hele, a vy jste tam měli, jeden z těch efektů byl vlastně simulování světla ohně, že to tak jako poblikává. Ano. To se mi hrozně... Nebo televize. Jo, že na to je bliká ta televize, jakoby, takže to je taky docela často používaný. A skvělý fór je, nesmíš to udělat na veřejnosti, když si takhle světlo hodíš takhle za palubku, přijedeš třeba navštívit svý rodiče a zapneš tam majáky.
Tenhle ten efekt jsme přesně použili v jednom videu, kdy jsme se loučili s divákama, za náma začalo tohleto blikat. A... tiské stěny. Ano, tiské stěny, přesně tak, kdo správně napovídá. To je ono. No, to se mi na tom právě hrozně, hrozně líbí, jo, že se s tím dá strašně, strašně vyblnout, ale jako nejenom do toho videa, ale právě i na to focení. Myslíš, že už to nebylo? Trošku spíš, určitě. Spíš ne, protože... To zhaslo? Protože spíš mám pocit, že to nějak nereaguje vůbec. Chvíli to zhaslo. No. Jestli pak ta powerbanka je na to stavěná. Asi jo, člověče, ona má docela výkon, já s ní honím, honím i noťás a je teda možný, jestli to nepotřebujeme napájet přímo z C-čka. Je to možný, to ještě zjistím. Mám tam, prosím tě, ještě takový kablík C-čko, C-čko. No máme tam nějaký dotazy. Ne, černý, černý. Hele, máme tady zatím jenom pozdrav z Hradce Králové. Ano, to je on, díky. No, to je hezký, tam odsaď pocházím, no tak co pak píše, pozdrav z Hradce Králové. Ale Vrzalík, jenom pozdrav. Jan Berousek. A Vrzalík píše, dobrý den, zkus to tam zapojit. Dobrý den, které světlo na jemné nasvícení na kameru byste mi doporučili? Zažuji Fomei LED Mini RGB 12 a Mini RGB 5. Chtěl bych to menší, bude stačit tak na 2 až 3 metry, to větší se mi zdá těžké. Zdravíme Vrzalíka. Tak. Jemné nasvícení na kameru, na vzdálenost 2 až 3 metry. No, to je dobrá otázka, protože teď jsme se bavili o těch velikostech versus tvrdé měkké světlo. A záleží na tom, co pán myslí tím jemným nasvícením, protože pokud já budu s tímto světlem 2 až 3 metry daleko, tak za prvý bude velmi slabé, to by možná i takovéhle světlo už by mělo jako lehce problém možná. A za druhé vlastně se zvyšující se vzdáleností bude to světlo takhle maličký, takže to bude vlastně už skoro bodový, bude dělat ostrý stín. Takže na 2 až 3 metry bych doporučil nějaký LED panel, dát ho na stojan, dát ho třeba, já nevím, metr a půl, dva metry vysoko, to už záleží na stylu, a dát ho zepředu zhora na tu osobu, se kterou chci dělat rozhovor. Jinak s takovýmhle světlem si myslím, že to půjde taky, ale v přítmí. Jo, nemůžu to dělat venku na denním světle, protože tam už po metru bych ztratil úplně efekt toho světla vlastně. Když se mě napadlo, když já tady to světlo vypnu, nebo stáhnu a tamhle to taky, že, nebo šlo by to rád, že bys to celý nějak jako hodně potemnili, aby jsme to ukázali tady na tom jednom světýlku, jak to bude, my jsme od sebe metr zhruba, že jo, tak jak to bude fungovat. Tak tohle už je staženo. Musím přes kameru. Pojď, to víš, jo, jako doma. Jo, teď jsme krásně potemnili, za náma jen to zadní světlo. Ty, proč ne, to tam ne? Proč mi to takhle hezky nesvítíme furt? Takže, když... Seš mimo, možná už mimo záběr, teď jsem to dal. Tak pojď takhle jako dopředu, když o nic nejde, že jo? Tak teď jsi ode mě 2,5 metru. No, zhruba tak. No. A je to lehký zvýraznění a už bych to nebral. Hele, a za mnou, když se na to teďka koukám, tak je vidět trošku ten stín? Nebo to je od... Je tam trošku vidět ten stín. Trochu jo. Jo, byl tam za mnou na téhle straně, jo. Tady takhle v těch místech. Ale pořád bych to bral jako zvýraznění osoby a ne jako nasvícení osoby. Jo, když si zase vemu tady tu ledku 80W no. A zapnu to. Hele, Vrzalík mezi tím upřesňuje, tak ono by to mělo být jen na přisvícení, není to na statickou scénu, budu se s kamerou pohybovat, je to na reportáž. Tak, já když tady změním režim, dám tam 5-600 klevina, tady, to je, ale... a to jsem na 70% teďka. No, to je člověče jako dost ostrý. Jo, a můžu ještě víc. A můžu se postavit dál, teď jsem od tebe tak 4 metry. Dejme tomu. A mám to v ruce, je to na baterku. Hele, a furt to je, a zkus jen tak pro srandu. Už mi došla baterka. Ale tady na tomto zkus z těch 4 metrů, jak to bude vidět. Já si totiž myslím, Vrzalíku, že ta RGB 12, že jako na to vaše použití, myslím si, že to bude ideální. Tak já tady jenom změním barevnou teplotu, dám tady 5-600 kelvina.
Je to na budget. Můžeš dát, my tady máme 7300 nastaveno, tak dej klidně, klidně víc, protože to máme nastaveno lehce. Dobře. Lehce jinak, tak ať to máme stejný barvy. Dám to na 100%. Tak, vzdálenost 4 metry a už to skoro není vidět, si myslím. Jo, teď tady za sebou vidím malinko stín, ale není to znát. A když půjdeš k tomu takhle, tak jsme, dejme tomu ty 3 metry? Zhruba tak. No. Já si myslím, jako, že tohle je použitelný. Jo, že to menší světlo podle mě bude moc malý. Jo, že to je jako na velkou vzdálenost. A tohleto, bude to fakt jen takový to přisvícení. To si myslím, jako, že bude fungovat dobře. Tak já zase tady... Já to tady taky zkusím nějak... Nakolik to bylo? No, je to na 90. Teďka je dimmer. Počkej, a čím kroutím? Zmáčkneš dimmer? Je tam nápis dimmer? Tak, a teďka kroutíš. Kolik? Říkal 80? 80 tam je klidně. Dobře. 80. Jsme tam. No, tak. Jsme ho probudili. No, a super. Kouknu se, jestli... Jo, a Atremet dokonce píše... Funguje. Quick. Jo, že mi to... Jo, takže přes C-čko. Přes C-čko mi to píše ten Quick Charge. Takže tady teďka vlastně za ten stream jsme schopní přes ten Quick Charge to světlo dobít do nějakých 80%. Mhm. Jo. No, já říkám, tahle ta parobanka je, má 65 W, mám kvůli tomu noťasu, že jo, abych to mohl z toho hodně, telefon mi to nabije za chvíli, že jo, takže to je super. Jak dlouho to vydrží svítit na tu jednu baterku, na ten? Teď už díl, řekl bych, že tam byly nějaký. Ty jsi říkal, že z těch 3000 mAh se to zhodlo na 3800, takže dejme tomu místo 120 minut, dejme tomu 150 minut. Ne, teď bych řekl, že právě ze 90 minut na 120 minut. Jo, takhle. Jo. Při plném výkonu, při plném svícení bílým světlem, anebo ze 120 minut bych řekl nějakých 150 minut v RGB režimu. Mm-hmm. To je ale hodně slušný. To je přes 2 hodiny, 2,5 hodiny. Ještě můžu takhle zamachrovat jako. No a komu by to přišlo málo, tak máme 24 vlastně, což jsou dvě RGB donácky s koubem. To už je ale zase dost velký, že jo, to je jako používat to na kameře. No, ono to sklapne a je to vlastně stejně velký, jenom je to silnější jednou tolik. Mm-hmm. Jo, že to vlastně ta 24 se dá takhle sklapnout. No. A jsou to dva takovéhle panílky, takže mám 12 a 12, jsou na kloubu. A je to za prvý větší plocha, což je ta hlavní výhoda toho světla. Jasně. Za druhý větší výkon, jo, což je super. Tak já to ještě takhle zapnu a můžeme dát set. Máme tady HSI režim, máme tady scény a tak si tady najdem tu správnou. Řekl bych, že to bude tahle, dáme si tady rychlost a ne, to ještě, ne. Jo, to by mohlo být ono. Je to ta naše? Ne, máme jenom modrou, viď? Policajti mám jenom modrou, já mám pocit, že my jsme to problikávali modrá červená právě, no. Jo, ale to nevadí, jako modrá červená taky není špatná. Ještě si můžeme měnit rychlost efektu, což je ta změna vlastně velká, že dřív s tou rychlostí nešlo hnout, takže teď to můžu mít fakt jakože pomalý nebo zrychlit, abych to měl třeba do hudby nebo jinam. Jo, takhle to můžem hodit, jakože prostě tady na nás. A já ček. Že tady na nás přišli, jo, a ono to tak hezky jako to prostředí výrazní, že to vypadá, kdyby tam někde stále policajti. To je super. Vrzalík píše, že asi ta 12 bude lepší. Já si to myslím a možná i ta 4-locítka ještě stojí za úvahu. Ještě vlastně můžu zkusit ukázat, teď nevím, jestli jsem už ty baterky úplně nevyflákal, vteřinku. Tak, tady je takovýhle jistítko, tak zkusíme tady tu 23. Jestli z té baterky ještě vymáčknu nějaký prout, vymáčknu. Jo. A tady bych to rád... Takže to se stáhnem? Nemusíme, já bych to rád zkusil právě při těchto světlech. Dobře. Jo. To teda musím říct, že je to vidět i takhle. Že je daleko ostřejší než ta 12. No tak je to jednou tolik, no. No jasně. Ale je to, hele, je to ale na to, člověče, je to je docela zajímavý, protože je to jednou tolik, ale rozměrově je to jenom o kousek větší než tahle to obsahuje baterku. To je pravda, no.
Jo, tady mám baterku vlastně solo. Jo. Ale každopádně musím říct, že i na tu vzdálenost vidím, že ti to zvýrazňuje. Jo, na jo. Tom, jako to určitě musí, to protože to je teda... No, člověče, tohle je dobrý. Takže tohle to bude velká novinka a myslím si, že zábavná. A dokonce by měla být cenově velmi zajímavá. To zní dobře. Vrzelík nám děkuje za předvedení. Rádo se stalo. Rádo se stalo. Jsme pro každou špatnost. Všechno rádi předvádíme. Rozhodně. Nemáš tam ještě něco pěkného? No, teďka už tady nic pěkného nemám. Jako na co se můžeme těšit. Ale co je ještě zajímavý, tak jsou například softboxy nový. Jmenuje se to Clickbox Echo. Máme vlastně 60, 90 a 120 velikost. Jsou to octaboxy takový, kulatý. A zajímavý jsou v tom, že už v základu mám adaptér. Jenom vlastně ty dráty takhle vzepřu proti tomu kruhu, oni se zacvaknou a mám hotovo. A hlavně v základu je voštinový filtr. Mm-hmm. Což je hrozně důležitá věc, voštinový filtr. Na směrování světla. Já tady možná jeden i mám, abych ho jenom takhle ukázal. Sice původně... Už tak máme na tu 12, tam byl v balení, že jo, ta malá voštinka. Já jsem ho přinesl Filipovi Bartákovi a tak nějak jsem o něj neřekl, tak jsem si ho nechal v batohu. A vlastně voštinový filtr, tohle to je na jiný softbox, ale je to tohle, kdy... Je to úplně jednoduchý systém, jak omezit světlo tam, kde ho mít nechci. Když mě vidíte a já bych byl světlo, tak na vás svítím, teď na vás nesvítím. To znamená, do těch úhlů to vlastně omezuje to světlo třeba z pozadí nebo z foťáku, aby mi nešlo do objektivu a nedělalo mi to nějaký neplechy. No, tady u toho, u těch voštin, když se u toho zastavíme, tak tam vlastně jde o tu hloubku, že jo, a o průměr těch jednotlivých voštin, protože čím je to delší a uší, tak tím je to víc jako směrovaný. Přesně tak. A přitom to jako svítí v ploše, že jo. Taky mi to světlo ubírá a musíme brát v potaz taky to, že když svítím s voštinou, tak vždycky musím kouknout takhle od té modelky třeba, jestli na ní svítí celý ten softbox, protože ono se může stát, že já vidím, že na ní ten softbox svítí, ale na ní svítí třeba jenom půlka. A ta zbylá půlka, ta druhá půlka je takhle odvrácená tou voštinou vlastně stranou. Takže pokud používám voštinový filtry, musím opravdu mířit s tím světlem přesně a věnovat se tomu, abych si neubral světlo. My jsme tohleto používali, vlastně dneska jsme se o tom bavili na přednášce Michala Houtka, o tom, jak se fotí motorky. A při tom focení těch motorek jsme právě používali voštiny do klasického reflektoru a to tady nemáme, ale tam je krásně vidět, že vlastně ta kruhová voština, která se dá zamáčknout do toho reflektoru, tak jsou, my jsme tam měli asi 3 typy a je to vlastně odstupňování postupních, že máš 10 stupňů, ano, já nevím, 20 stupňů, 30 stupňů nebo něco takového a je krásně vidět, že ty 10 stupňový voštiny, že to je strašně hustá síť a má to sílu, já nevím, centiák a půl, něco takového. Zhruba tak. Ano. A bylo vlastně hrozně vidět, že když jsem to dobře nasměroval, tak v tom jako centru, tak to bylo dobrý a postupně se to vlastně ztrácelo do strany. Zase záleží na vzdálenosti. Samozřejmě. Ale funguje to přesně tak a je to super rozhodně pro tu kontrolu. Já to mám radši než klapky. No, já asi taky, protože mně přijde, že jako to světlo to směřuje, nebo směruje podle mýho názoru jako líp, no. Ty klapky mají přesně. Asi jako trošku jiný využití. Jo? Ty klapky mají využití spíš, že si ho omezím, že si to světlo takhle omezím někde ze stran, ze zhora, ze spoda, ale tady vyloženě mi to směruje všechno to světlo dopředu. To je dobrý. Hele, další dotaz tady nemáme. To je chyba, ptejte se. No, já bych taky čekal, že jako tady se na nás svalí hromady a hromady dotazů a asi všichni všechno vědí. My odpovídáme rádi. Každopádně, ještě když už jsem byl u toho, tak velká výhoda těch nových softboxů je, že mají i vlastní přepravní balení. To znamená, mají tašku takovou přepravní, v tom je ten softbox, vlastně už i s tím adaptérem se vším, i s tím voštěným filtrem. A ta 60, jestli se nepletu, tak stojí něco okolo 2,5 do 3 tisíc. A to je dobrý. To je velmi dobrý. To je super. A samozřejmě Bionet Bowens, takže to je přesně dělaný pro tenhle typ světla. Jo, pro tohle, nebo pro tuhle 80. Já to teda používám i na dospělých blescích,
protože, jak jsem říkal, já tady ty malý softboxy mám rád, protože dělají měkký okraje stínu, ale ty stíny samy o sobě jsou pořád výrazný, černý, tmavý a jelikož se hodně věnuju černobílý fotce hlavně, kontrastní, to se mi hodně líbí. A mě to teď tak napadlo, když mám, dejme tomu, nějakou 60 Octabox třeba, ano. Nebo prostě nějaký takovýhle kruhový světlo. Jak moc se to liší třeba od Beauty Dishe? Od Beauty Dish se to liší hodně, protože Beauty Dish není až tak změkčovadlo. Beauty Ale Dish, hodně směřuje. Beauty Dish je reflektor, no. V podstatě jako třeba je tohle. Hmm. S tím ale, že vevnitř toho reflektoru je ploška, která místo toho, aby to světlo prošlo dopředu skrz ten reflektor, tak se odrazí hnedka o tu plošku zpátky a tyhle ty stěny toho Beauty Dishe to směřují doprostřed. Takže Beauty Dish ti vlastně směřuje nejvíc světla do epicentra, do centra, do nějakého. Takže tam jako musíš vychytat vlastně na základě vzdálenosti to ohnisko, jakoby, ano, kde se to potne. Mm. A ty vlastně ten Beauty Dish namíříš modelce třeba na hlavu, tak ono má nejvíc nasvícenou hlavu a do krajů se to světlo plynule vytrácí, protože je to Beauty Dish, protože v tomto je zajímavý. A pak na ten Beauty Dish můžeš nasadit látku, většinou se prodávají difuzní látky, kdy úplně stejně jako tady navlíkneš na ten celý Beauty Dish tu látku a v tu chvíli už se vytrácí ten efekt, protože už svítí ta látka na ten Beauty Dish a už je to softbox. Hmm. No, víš to, to je dobrý. Já jak s těma světlama nepřijdu tak často do kontaktu, tak je pro mě vždycky hrozně zajímavý se bavit s tebou, který tomu jako rozumí, pro kterýho to je denní chleba. Snažím se. No ne, tak ty fotíš modelky, máš nádherný akty, nádherný portréty, že jo, a jako je vidět, že... Že mě to baví. Že tě to baví, jako není to jenom o tom, jako že to máš nastudovaný, jako dejme tomu nějaký produktový specialista, ale že to fakt používáš v praxi, že jo. No v podstatě beru to tak, že fotím, ze začátku jsem fotil hlavně proto, aby byl dobrý produktový specialista. Pak se to přehodilo a už vlastně fotím, protože mě to baví, ale velmi často vidím to i na těch kurzech, který dělám, to lidi berou tak, jako že pan lektor, nejsem žádný pan lektor, jsem prostě kůh, co fotí, baví ho to, rád něco předám dál, takže pořád se cítím trochu nekomfortně, když mi někdo říká, ty jsi ten specialista, ty jsi ten mistr a mě je tady 29, jo. Ale to jako nezáleží na věku, že jo, to záleží právě na tom, jak jako s jakou vervou se do toho chceš pustit a jak to děláš, a ty to děláš bude. Dobře, hele, pan Karel píše ještě, zdravím, doporučíte mi něco na nasvícení interiérů pro focení realit Sony A7 2. Předem děkuji za odpověď, velmi zajímavé povídání. Já si to taky myslím, že to je zajímavý. Mě to, hrozně moc mi to dává, hrozně mě to baví. Jak bys nasvítil interiéry? Popravdě to je noční můra, protože ačkoliv fotím holky, tak jsem samozřejmě vlastně produktový fotograf a často se mi stane, že mě někdo osloví s nějakou takovouhle věcí a já si řeknu, tak bude to zkušenost, tak to zkusím. A zrovna tuhletu zkušenost jsem úplně zkoušet nemusel. Jako. Ne, svítit interiéry není úplně jednoduchý, protože na to neexistuje univerzální klíč. A tak mně se asi nejvíc vyplatilo mít u sebe aspoň dvě světýlka tohohle typu. A teďkom představa, že mám místnost, třeba kuchyň, jo, a většinou jsou designový. Ty byty, které se fotí, jsou většinou nějak designový, jo, že už jsou jako pěkný, mají tam třeba černobílý nábytek, mají tam nějaký LED světýlka podsvícení a takovéhle věci. A ty to chceš vlastně všechno rozsvítit, i ten lustr, aby jsi ukázal tu atmosféru toho bytu, takže tam nemůže přijít s bleskem a fláknout to o stěnu nebo o strop, aby totálně zrušil atmosféru. Takže většinou to je starost je to, že ty si to všechno rozsvítíš a ty zjistíš, že máš někde tmavý kout. Tak tam někam schováš takovýhle malý světýlko, vysvítíš si ten tmavý kout. No, a to je ono, jen tak lehce. Nedáváš na 100%, ale třeba na 2-3%, jo? Aby prostě aby tam nebyla úplná tma. Tak, aby si tam zarovnal tu hladinu osvětlení s tím okolím a netrčelo to ven. Hmm. A vlastně myslím si, že pokud má pán zkušenost s tím focením interiéru, tak bych mu doporučil fakt nějaký takovýhle malý setilka, který může někam takhle rozmístit. No nebo ty dvanáctky, že jo? To je, těch může být několik. To je to samý, tam jo? Takhle malý setilka. No. A fakt je tam rozházet tam, kam potřebuje, protože ačkoliv jsem k tomu čuchnul, tak pořád nemám tu zkušenost, že bych řekl jasně, To je úplně jasný. To je vždycky o velký praxi, že? Tak. A pán v tom bude mít větší praxi než já. To znamená,
počet světýlek takhle malých, takovýhle velikosti, podle toho, jakou má zkušenost, že potřebuje vysvětlit plochu, jaký záběry dělá. A hlavně ta velikost světýlek je důležitá v tom, že je můžu někam schovat. Většinou nechce, aby byly vidět. No, já třeba taky to nedělám často, že, ale občas taky fotím nějaký interiér a já se snažím využívat samozřejmě všech těch světýlek, které tam jsou, a fotím HDRka. Jo. Že vždycky to složím sklidně z 5 ze 7 expozic a i když mám okno v záběru a rozsvícený světla a pak vlastně v procesu si poradím s tím, s těma stínama tímhle způsobem, ale jako nehodí se to úplně vždycky. Přistupuju k tomu velmi podobně, protože je to super, ale zase ne každý disponuje tou zručností ve Photoshopu a řekl bych možná i tou trpělivostí. Člověče, třeba já teda používám strašnou spoustu různých programů, každý na něco, a musím říct, že poslední dobou se mi na ty HDRka hrozně dobře pracovalo s Lightroomem. Jo, protože ten to umí velmi dobře složit a máš tam furt jako možnost si to ještě poupravit, vytáhnout stíny, stáhnout světla a vypadá to velmi přirozeně. A velmi pěkně vymyslili to maskování v něm. To se mi líbí, jak to teď pozměnili, že se fakt krásně maskují ty místa, které chceš jen takhle chce vysvětlit. No, je to tak. No, takže za mě tady ty malé světilka, tady ty velikosti mají pořád prostor. Něco takového, velmi častá představa je, že si pořídějí vlastně měkký světlo s bajonetem, ale pořád se bavíme o tom, že bude na nějakém stojanu, bude, dejme tomu s tím softboxem, s tou 60 nebo 90, bude to měkoučký světlo, nasvítí se tu kuchyň, ale velmi často přichází ten problém, že jsou odrazy v oknech, odrazy v lince, odrazy na umyvadle. A plus navíc ještě to světlo je vzhledem k té vzdálenosti relativně ostrý. Jo, že i když se to dá na ty 3-4 metry od té kuchyňské linky nebo od čeho, tak to už dělá docela ostrý stíny. No. Ale je teda jako fakt, že na svícení fotek interiéru, to asi bychom si Senka mohli někdy příště pozvat nějakého člověka, kdo to fakt dělá. Že říkám, já jako to dělám sem tam a řeším to spíš tím HDRkem. Když jsem to dělal právě externíma bleskama, který jsem takhle jako rozmístil, ale vždycky to bylo odrazem o nějakou stěnu. A jako nepracuje se s tím tak flexibilně, jako právě s těma malýma světýlkama. No. Ono, každý světlo má svý určení. Blesky jsou úžasný, ale já vždycky říkám, blesky používám tehdy, když chci mít naprostou kontrolu nad světlem a chci nastavit nějaký nastavení foťáku, to mám daný, a podle toho upravuju ten blesk, protože mám tolik výkonů, že si to můžu dovolit. S jakýmkoliv jiným LED světlem nebo trvalým světlem, včetně slunce, vždycky musím přizpůsobit nastavení foťáku tomu světlu. Jasně. Jo, který svítí. Nepohnu s ním, nezeslabím ho, nezesílím ho, většinou ho spíš nezesílím teda. Ale zase to trvalé světlo mi líp vlastně zapadne do toho prostředí, kdežto s tím bleskem můžu udělat úplně to samý, ale už musím mít představu, je to jako možnost ho zeslabit, třeba ta TX120, těch 122 sekund, já můžu zeslabit na 1/256 výkonu. Což znamená, že já můžu v klidu udělat fotku vlastně na clonu 1.8 s bleskem, což je úžasný. Ale nevidím předem, jak to bude vypadat. To znamená, kdo bych to používal na vysvícení těch interiérů nebo ty systémové blesky, vlastně DSLR blesky, tak musím vlastně přemýšlet, kam to dám, jak to umístím, pak udělat fotku, zjistit, jak tam to vypadá. To je hodně zkoušení. No. Tak. Takhle tu letku nějakou vidím přesně, jak to vypadá už live před očima. Hele, a ještě nám tady skočily dva dotazy od Rudyho z Bratislavy. Zdravíme, Rudyho. Zdravíme. Zdravím, pánové. Zkouším na focení portrétu s ledkama 1x200W s Octaboxem 120, 2x200W s Triboxem 40x180. Čekal jsem, že vyměním blesky za ledky, nasvítím menší clonu a pohoda, ale není to tak. Zdá se mi to o hodně náročnější svícení než s bleskama. Jinak super vysílání, jako vždy, díky, Rudy. Děkujeme. Zeptám se, přeslechl jsem, co fotí? Konkrétně? Já nevím, jestli to tady Rudy píše, ale vím, že Rudy fotí v ateliéru
Portréty, tady píše. Portréty. Tak, co se týče tohodle, na focení portrétů, glamour, aktu, jsou skvělý blesky i letky. Ale tam je to o tom přístupu. Jak jsem říkal, blesk si vezmu, nastavím si foťák podle svýho a mám tam třeba... Přizpůsobíš blesk. A přizpůsobu blesk. To znamená, já se třeba na foťáku nastavím conu 8, ISO 100, 1, 2 setinu a už nic vůbec neřeším. Prostě pak už jenom přizpůsobu ten blesk. Kdežto u té letky obrovská výhoda, vidím přímo to, co je přede mnou, obrovská nevýhoda i výhoda zároveň, to záleží na tom, jak to bereš, je to, že blesk ti může odslonit kompletně všechno světlo, které máš přítomný, třeba i to, co jde z oken, zářivky, žárovky, všechno. Prostě. Tam je ta intenzita soustředěná do jednoho okamžiku, že jo? Tak a velmi, velmi vysoký výkon, díky kterému můžu nastavit sonu 9 a ISO 100 a jednu dvousetinu, skrz kterou mi neprojde žádný světlo, který se tam v tu chvíli nachází. Když to s tou letkou, když takhle posvítím, tak se mi do toho míchá právě světlo z okna, míchá se mi do toho světlo třeba ze zářivek, míchá se mi do toho všechno možný, což je velká výhoda, pokud chci přisvítit třeba modelku v nějakém prostředí, třeba na hotelovém pokoji, tam mi svítí ten krásný lustr, tam mi svítí třeba lampičky vedle postele. Já jich chci jenom tak, chci jako RGBčko, nastavíš to vlastně na podobnou teplotu, anebo naopak tak, na nějakou úplně opačnou. Jo. A jen tak si zvýrazním a zapojím to světlo do světel, které už tam jsou. Jo, ale zase pokud chci fotit v ateliéru a mám tam nějaký okna, mám tam nějaký už přítomný světlo, tak musím počítat s tím, že se mi do toho bude míchat. No. To znamená, musíš jednak zatemňovat, tak, když chceš. Ideálně mít kontrolovaný. V podstatě se dá říct, že s těma letkama se pracuje vlastně úplně jinak, než s těma bleskama. A to tak, že ty si vlastně nejdřív tu scénu nasvítíš tak, jak chceš, aby to jako, tak, jak to má vypadat. No a pak tomu světlu, který si vyrobíš, že jo, s různým typem toho osvětlení, tak podle toho nastavíš foťák a fotíš. Tak. Dá se říct, že jo, anebo obráceně. To se nedá říct asi úplně definitivně. Například, když svítím s letkou nějakou modelku a třeba já tomu říkám blbnutí, že v tu chvíli nemám žádnou představu, ale prostě ji nechám blbnout. Dá se říct blbnout, tancovat před foťákem. Tak mám nějaký světlo, jednou si cvaknu, kouknu světlý tmavý, poubrame si foťák a můžu mít na to. Jinak pak jsou se scény, které mám nakreslené na papíru už předem, že večer sedím u skleničky u počítače, koukám třeba na nějaký film a najednou ho pauznu a říkám, to je dobrý, to se mi líbí, to svícení, to je skvělý. A už kreslím a už si kreslím představu, odkud to budu svítit. Tohle to mě totiž právě napadlo, že vlastně svícení trvalým světlem, jedno jestli letkou nebo žárovkou, tak je vlastně velmi podobný filmovému svícení. Že? Ano. Tam prostě musíš jako vidět to světlo. Maximálně si můžeš, když chceš být jako pintlich, s expozimetrem poměřit poměry, že jo? Když bys jako to chtěl nějak jako... Expozimetr, měl jsem ho rád asi první měsíc, co jsem pracoval s bleskama. A od té doby jsem ho vlastně nepoužil. Když fotíš na digitál, tak to není až tak nutný, že jo? Protože uděláš 2-3 zkušební expozice a máš vyřešeno. Fotím ještě na analog, ale... Už jsem přestal být cenemrskáč, takže jsem opustil praktiky a tyhle stroje po několika letech a pořídil jsem si Nikona F65, to znamená digitální zrcadlovku, vypadá to úplně stejně jako klasická Nikon zrcadlovka, ale dává se do toho filmu. Jasně. Jsem úplně nadšenej, vidíš, už žádný jako počítání a takovéhle věci. No používáš to... Ono to má expozimetr v sobě, normálně jako klasický digitál. No takže... když vidíš jako letkama, tak není co řešit, že? Ale s těma bleskama, teď zrovna jsem to s někým řešil, jakože přišel námět, že bychom vlastně mohli natočit video o tom, jak svítit bleskama na analog. Že? Já jsem odpovídal, že to je vlastně relativně složitý, pokud to chci dělat jako řemeslně správně, ale nejjednodušší cesta je používat digitální foťák jako expozimetr. Ale ono to není žádný podvod, teď se takhle používaly třeba polaroidy a podobně. Přesně tak, jako, že nastavíš světla, dobře, poměříš si to, ale stejně nejdřív vyfotíš polaroid, abys viděl, jak to vypadá, a pak vemeš jenom foťák s filmem a vyfotíš to stejným nastavením. Takže my přemýšlíme nad tím podvodem úplně stejně jako lidi před náma, jo? To není jako, že bychom historicky... Já to neberu to jako podvod, jo? To je prostě jenom to, že můžeš tu techniku využívat
vlastně efektivně. Efektivněji, než to šlo jo, dřív. Taky už jsem přešel z těch názorů, jakože všechno musím dělat po stolu správně, na názor, že mi jde o výsledek a nechce nad tím strávit den, takže většinou, i když fotím na ten Pentakon nebo fotím na tu Nikon F65, ať už je to středoformát nebo kinofilm vlastně, tak si udělám fotku klasicky na digitál, zjistím si nastavení a s tím nastavíš pracuji. Na film je to. Jo, jsem prostě rozmlsaný, já to chápu. Asi se nikdy, nenaučím tu starou cestu, jako velmi poctivou. To je právě to, že ta stará cesta, tenkrát to nešlo jinak, že jsi fakt musel počítat a jako velmi pečlivě měřit. A bylo to prostě pracný, jo. A když jsi měl udělat těch fotek víc, jo, no tak ti to trvalo strašně dlouhou dobu, než to všechno udělal. Tady nastavíš světla, digitálem si to vlastně vyzkoušíš a ušetříš strašného času. Je to spíš zábava, no. Člověče, když jsme u času, přetahujeme asi o 10 minut. Ty jsme brďo, šikový, no. Já dám ještě klidně půl hodinu, co vy? Hele, přečtu tady poslední poděkování a balíme, nemáme tolik možností. Já bych jako taky kecal, ale už tam vidím Rada, jak se chytá za hlavu. Takže poslední dotaz. Zdeněk Majer píše, díky videu na YouTube pana Nováka na světla Teronic Basic Hobby jsem si u Fotoškoda koupil a musím poděkovat za tu cenu super světla. No, my děkujeme taky. To je obzvlášť ocenění pro mě, protože tyhle ty videa se snažíme dělat hlavně pro zákazníky i pro vás a pro všechny, aby za prvý nemusím zvedat tolik telefonů a za druhý ty lidi, vlastně zákazníci, mají větší představu. To jednodušší, že? To je přesně to, co jsme se teďka o tom bavili. Pro mě obrovský ocenění, že to má smysl. No, jsme za to moc rádi. Děkujem za pozornost. Honzo, tobě děkuju moc za úplně skvělý povídání, jak vždycky. To je prostě, to tak je. Jaký přátelský pokec. No. Kafičko nám chybí. To je pravda, no. Hele, za půl roku se uvidíme nejpozději. Ještě jednou díky. Vám taky děkuju. Mějte se krásně. Ahoj. Mějte se hezky, naslyšenou.